Oj, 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 ale, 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 tam to vypadá pěkně. Nechám se navigovat. Zeda. Teď se bude stejně vracet do stínu. OK, já ho odjedu na tu lanternu. Přesně tak, krásný play. Super, máme ho. Zvyhozila jedno. Dámy a pánové, vítám vás toho tentokrát si dám Dunáka, protože jsem vlastně, když jsem otočil hnedka po tom revorku, jsem točil ale s ovšem jiným skinem, to jsem říkal, že se mi tenhle ten nelíbí, tak jsem si vzal ten takovej cute skin, takový ten zimní, který je strašně pěkný, ale teďka zase poslední dobou jsem začal vytahovat tohle Nunu boťáka, takže si to budu muset asi nějak střídat, nebo co, uvidíme. Nicméně, máme proti své v džungli víčko, to jsem docela zvědavej. Samozřejmě s Dark Harvestem se teďka asi nic jiného ani nebere v té džungli, dalo by se říct, jako je to takový něco jako Elektro ve své začátečnické podobě, se bylo taky skoro na všechno, ale teďka to není tak úplně úžasný, no, bez toho damage. Menší kulony asi v junglerovi moc nepomůžou, no. On tak kdyby náhodou někdo nevěděl. Tak, já jsem se zase klasicky, když točím video, nepodíval, kdy začínal enemák, což je teda zase opět klasický velikánský mínus, ale tak nedá se nic dělat. Jinak doufám, že to bude mnohem lepší, než to bylo tehdy, to video s tím Nunákem, protože to jsem otočil. Když vlastně byl ten rework, tak já myslím, že jsem úplně první game, co jsem toho Nuna hrál, tak myslím, že jsem si ho hnedka natočil. Což byla velká clown fiesta, protože jsem ani nevěděl, že třeba to Ečko můžete použít vlastně třikrát po sobě. To jsem jako v tom videu vůbec netušil, takže to jsem jako nepoužíval. To byla velká hitparáda, jsme mi tam hodně psali samo sebou. To je takový docela blbý, když jako hrajete postavu a nepoužíváte dvě třetiny jeho jako jednoho spelu. To je takový docela na nic, řekl bych. Tak pak to víčko teda bude. Kéž bych se na tom začátku podíval. Že ne, to jsem prostě celý já na video, to se nedíváme skoro nikdy, jasný. Taky proč, že jo, to je přece úplně nepodstatný, na co bychom si dělali začíná enemák. Tak a na topu a já běžím, kamaráde. Já se na to hnedka rozjedu. No samozřejmě nevidím, což je výhoda třeba, když je verča na té lince, kam jakoby genguju. Že se můžu pěkně podívat. Já hnedka na flashu, jo. To dáme, pojď, to dáme, Martko. No, krásná práce, dobrá práce. Já jsem čekal, že to víčko bude flashovat, proto jsem ho přeflashoval. A ono... bude flashovalo. Nevím teda z jakého důvodu. Ale budeme dělat, že to bylo i počítaný. A já jedu! A Zed si dával shadow, že jo, že jo, že si dával teďka shadow. Pojď sem. Došáhnu na tebe, došáhnu na tebe. Stůj tady. Tady docela přeháněl kartáž, já už jsem se bál, že by třeba naflashoval zpátky a ignite mluho, nebo něco takového. Respektive možná kvěčko by stačilo, nevím. Těžko říct. Jsme za chvilku viděli. Tak vám to začíná hodně pěkně teda, musím uznat. Máme na pěkný nákup. Vlastně nejlepší nákup asi, co si teďka můžeme přát. A já se možná ještě podívám na ten mid, co? Znova. Nebo? Že bychom zkusili tady vytočit ten bot. Zkusíme vytočit ten bot. Už nevím teda, jestli budou úplně čekat. Nebudou to jakože čekat a tam jenom pustím tu kouli, nebudem to úplně zase přihádět. Ale dostal jakože pěkně, no, že by? A tak nemají heal aspoň. To bylo v pohodě. To víčko je zase na tom topu? Co tam dělá? Jako doma, ne? Co? Nezbláznilo se to víčko malinko. Pochopil chlapec, že jsou i jiný linky. Tak ona si věděla, že tam nemá je flash, ne? Nebo já myslím, že už předtím flashoval týpek, takže se nedím, že tam šel znova. Šel pomstit, že se mu tam předtím nepovedlo úplně. Co tady je? To já teda pěkné, pěkné. To asi jsem. Já jsem se nenajedl. Se omlouvám. Jsem neskyl jsem se najíst. Ale jsem si tak nějak jako v duchu myslel, že by už nemusel mít ten hook a on ho dostal znova zrovna v tu chvíli, kdy jsem jako šel. Což bylo docela blbý unlucky, ale tak. Tak co jako. Bylo to de facto dobře, protože já jsem přidal naší kalisky double buff, takže vlastně já jsem tak chtěl samozřejmě, to jako nebudeme tady debatovat, to bylo úplně jednoznačně chtěný, že jo, my si vezmeme Ploutar, Nuri a jedeme dál. Dobře, je pravda, že 1.03 by vypadalo hezčejs než 1.12, to jako o tom si nebudeme povídat, když teda ten asi z toho stejně mám, takže něco vlastně říká, když to nevychází potom, že jo, matematika, ano. Kdybych asi si vycucal další asist a na tom jdu to teďka úplně nevyšlo, no. To je docela zvláštní, nevím úplně, jestli se vyplatí na kartu sebrat Ignite. Já teda kartu se sem nehrál jako vůbec si nepamatuju, jako kdy. To těžko říct, musí být hodně dávno. Ale z logického hlediska si úplně nemyslím, že za toho kartáče asi se vám vyplatí ten Ignite, jako nevím. Nechci být nějaký chytrák, ale asi ne. Ale co tady děláte? Co tady jako zkoušíte?
Co to jako je tady toto? No tebe taky, no jasný, pojď. Pojď sem, skoč sem. No pojď sem. Tak, to bychom měli. Možná i toho Lušna, že bych stihnul. No tam asi bude mít lanternu, ne, nebo něco. Ne. Já se najím hnedka. A jedu pryč. Dobrá práce, takhle mi to šlo. Také se mi to líbí to lolko, ano. Takhle to pěkně fištuje. Nemusíme se ani tolik snažit. To mi asi úplně nevychází, jako za 4, 3, 2, 1 tam bude mnohem dřív asi, nebo že bych to... Takže se najíme. Já si myslel, že bych ho tam nějakou náhodou dokázal praškit, ale nestalo se tak úplně, no. Možná to jdu, co neviděl. No, dobrá. Jedeme dál. Tam umře na tom jdu, ne? Svítí tomu, nebo co tady se to tam děje. Počkej, to jsem si tady mohl klidně zastavit, já si myslím, že tam budu muset jet, tam se tam nějak otočilo zase. Dobrá, za chvilku máme ultu, dám si asi ještě vlky, pak si jdem back. Už že jsme se jako na 4-12 pade. To kvěčko je fakt úžasný, to healování, to je prostě bomba. To mě úplně, to mě na tom baví snad možná nejvíc. Ten sustain v té jungle je úplně peckový. Dobře, malýho jsem zrovna jíst určitě nemusel, ale tak to už je vedlejší. Budeme dělat, že to není vůbec podstatný. Že bych ještě jednou zavítal na ten bot, co? Vyčistíme si jungle. Jdeme si back, budeme mít u sebe 12 pádů, že jo? A pak to půjde. No to šla klokočka, to stihne, to zvládne. Dobře, tak takhle to určitě nevytočím. takhle by to úplně nešlo. Dobře. Clown Fiesta začíná. Dobrá práce. Tak potom si, tak jako, myslím si, že si ho časem dáme i full AP. Myslím, že by mohl být docela zábavný. Docela dost. Nepotřebuješ mi tam, že ne? Ne, já tam nechci prostě teďka jít. Jako teďka ne, za chvilku jo, a teď ještě musíš chvilku počkat. Ten Zet už vede o jednou tolik farmy, no. No vypadá úplně dobře. Neříkám nic, kolik už dáme, 660, OK. To už je docela pěkné. Takhle si basic, nebo se mi to zdálo? No, doufám, že se mi to zdálo, jako by bylo docela lubý u... Nebo tu je víčko, OK. Já si myslím, že tak nabejkím toho kartu se říkám strašnou blbost, ale uvidíme. Až takhle jo. To zabiješ, pojď. To dáš jak nic už. Máš ten ignite, ne? Nemáš, aha. OK, to je docela... Pušat, to je to víčko. Ježišmarja, já myslím, že to je náš z nějakého důvodu. To mi... Proč jsem si myslel, že to je jiný náš, kdo by to asi byl? Mně to přišlo, kdyby tam šel někdo a z botu jako nevti pomoct. Ne? Já jsem se vůbec nedíval, jako by to vůbec... Ne, proč mi to napadlo. Jsem si myslel, že to právě vyfajkli na tom botu, že třeba Verča nebo někdo jako šlape za mnou a... to fakt nebyla Verča. OK, nevadí, stávají se horší věci. A tohle teda jako na ten bytu vůbec nemá smysl chodit. On mid E za 600? Nebo jako on mi dá E za 600? Jako E za 600 to se mě pochybu, kamaráde, to asi jako Ečko na Zedovi zrovna nedává, no. Si myslím, že ani za třema šedou, aby to nedokázal. Ale co kdyby náhodou? Co kdyby se to náhodou stalo, že jo? Nebudu radši o tom debatovat. Pro všechnu jistotu. Tak. Ona se soustředí spíš asi na ty linky, které to dávají, takže to bude asi spíš bot a top. A to mi jdu jako co s tím, jako já s tím toho Zeda prostě nezabiju, no. A teď hlavně byla škoda toho víčka, že tam ještě přiletělo. A ještě mají to pekel nějaká zpředtím, že? Já. Bylo to inferno, já jsem si to myslel. No, já myslím, že asi půjdu. Takhle vyplašíme. A mohl ho to stejně nadhodit, ale tak. Bude Verča se na to rozjela jinak, než já. Tak já ulížím, no. To bylo docela jako... To bylo jako docela dobrý. Vy jste si mysleli, že jdu in a já jsem tam jenom hodil kouli, jako no. Pěkné. Tady nám jdu zase mrtvej. Takže linka, která tu dávala... Takhle tak... Vrať se, kamaráde. No tak, Zede, jsem zase nevytočil. Takže na to vypadá pěkně. Musím uznat. A tady farm, jako vlastně je 33 farmy, to je úplně jedno, tady už nepomůže vůbec nic ani svatá pane Orleánská. Co ty tady jako zkoušíš, kamarády? Vůbec nevím, co by s tím měla společně nějaká Orleánská, ale...
To se dá dělat. Tak, jedu. Neměl by mít Shadow, doufám. Tak, máme. Pěkná práce. Tu jsem asi dávat ani nemusel, ale tak. Teď přemýšlím, na co bylo to, protože je fat, protože já slyšet nejsem. Oni si ani nepovídají, víte to, mám zaplý voice chat. OK. Mi vůbec nedošlo, jsem si to nechal zaplý omylem. Nevím, jak se to stalo, co na tom jdu. Ale hlavně tam neumírají ani na to víčko, když tam máš jako... Už stačí feedlej zet. Většinou teda má taky nějaký killy, ale to přejde všechno. To pošlape. Kdybych teďka zavítal na ten bot jakože seriózně, kdybychom to brali fakt jakože... Takže tam jdeme. Vlastně jaká půjde to víčko zase. A nevím, jestli tady teďka mají verdu nebo ne. A hlavně nemám ultu. A to víčko jsem říkal jakože určitě jde, jo. Tohle je taková blbost, co mi tady, jako, co mi tady děláte. A vůbec nejdu, jako nepřipadá v úvahu. Nejsem sebevražený atentátník. Když to tak jako chvilkama vypadá, já vím, že to jako vypadá celkem často, že to tak jako je, ale fakt ještě zatím ne. 0,4 kartáč, 40 farby, no. To bude jako, to bude moc pěkný, to se moc těším. A jako, nevím no. Nula pět. No, dámy a pánové, co vám k tomu řeknu? Že máme brutálně podfigenýho midaře a že oni mají brutálně nafigenýho midaře? Klidně pojď do mě, co? Nechceš? Tak nechceš, já se tady jenom hnedka dokousnu, aby se neřeklo. Jajajaj, kud ten zet? No a doufám, že to je nějaký paprikáš, jako, že to nebude ovládat, nebo v to aspoň. Můžeme jenom pevně doufat. A samozřejmě nevím, jestli to pravda, jsem se nekoukal na divize vůbec a tak, takže. Já za všechno zjistím až za chodu. Jestli je to tak nebo ne. Já tam pojedu, ale musíte mi dát chvilku. A toho zeda asi ani nechci. Já snad radši, aby někdo jiný. Jako základ úspěchu, že máme strašně moc CCček, takže nějakou šance, že by ten zet někoho měl vymazat. By na mě tomu dali jenom na kombo. Tak šance, že zet někoho vymaže, je v skutku velká asi. Protože když vám skýru vymaže ADCčko už bez ultiny, tak to už víte, že je něco špatně. No. Ale on naštěstí nevěděl, že dá takovou raketu, protože by se tam jinak podle mě portu normálně prokyl, asi myslím. A vyflashnul, jestli má flash ještě. Jako zatím to vypadá fakt vidně, no. Co si bude povídat? 13-9. De facto only kvůli midařovi, kterým já nemám bohužel s tím odpikem jako zrovna moc jak pomoct. Ale líčko tady. A musel 1800. Ale oni jsou, dalo by se říct, full AD, když tam jako samozřejmě mají AP damage. Nějakej, ale jako base damage je AD, dámy a pánové, takže si myslím, že když se pořádně natankujeme, že, jako, že bych tam dojel. A tam možná dojedu, ale base damage je AD. Už je, cože? Hej, to fakt nechápu ty textury jako, to je fakt jako želudý. Fakt vytáčí, že občas si člověk myslí, že jede kolem toho a přitom to není vůbec pravda. Přitom tam hnedka narazí, že jo? Bych se asi musel pojat, jak jsou udělaný ty zgy pořádně. Nic, já jdu fakt back, jako kašu na to tady, co bychom tady dělali celou domu. Jsem jí dávno předtím, ale tak, co se dá dělat. Budeme gát, že se tady nic nestane. Jsem si myslel, že se nebude utit, už jsem se úplně mě zarazilo. Jedem. No, je to tam, kolik dostal? Milion goldů. Dobrá, už to jde. Tak aby to šlo, já jsem si říkal celou dobu, že jako to chtěl potom jenom instakillnout a ono to půjde, ono to pošlape. No ale tak už je feedlo jí i to víčko. Jako ať se oba dva sesypou na naši kalistu, to asi nebude fajn. Jak bude vyjívat, tak já pojedu samo sebou. Něco pochytáme. Tak, jedem. Tohle se pušne. Tak koho najdem? Je tu někdo? Když nedefuje jako tady. To jsou všichni jako doma, jo? Nebo co to tady má být? Chlapci? Už člověk chce nějaký asisty nebo killy a nikdo tady není. To je strašný to lolko. Člověk chce se někde přiživit a nemůže, nemá šanci. Padá blbě, asi je necháme při tom, že ho dáváme. Dobře, necháme. Kalista ho instakillne potom, že jo, takže de facto já se nemusím ani, on dá víc než 980 nejspíš.
abychom měl super, no, dobrá práce. Já je možná ještě pojedu dál hnedka, těžko říct. Když mi ho někdo ještě dokáže zastunovat, což Verča hnedka udělá, ano, já ho ještě takhle nabořím jednou. A na něj nedošáhnu. Tohle je blbost už. To už nefajtěme. Nevím, jestli, no, Kartáž asi neměl ulti, to by stejně nic neudělal. Ale třeba by je to vyplašilo a mohli bysme něco udělat. Nevím, jako kolik možná tak jak kartu stál tu stopade. Vůbec nemám ponětí, jako kolik by v tuhle chvíli dal. Co tam děje? Co tam děláte? Nevím, že se to víčko vůbec jakože snaží. Jako já chlapci nevím, no. Mám jenom poštu kouli, jak tě nechá bejt, ale jako doufám, že tady mezi kine vyleze ten zec, což už možná. Ježíši Maria, proč od toho tady? Chlapka, já vůbec lezu, prostě tam vracím. Ale náš kartu z něj dostal kila, to jsem si ani nevšim. Někde cestou do pytle, já nemám to. OK, no tak to tady jako. To asi nás taky jde, že? Ne, ještě ne. Kdybych stihnul odjet. To asi nestihnu. 3 sekundy ještě. 2. Odjezd! Odjezd! Jeden pryč od toho! Kristova, ježišmarja. No, tohle bylo docela kous. Ne docela, tohle bylo ultimátní kous, asi ani nebudu bekovat, asi dojedu až dojedu domů tady. S naší úžasnou koulí. No tak dobře, tak to nevypadá úplně dobře, dámy a pánové. Jsem máme 1-2-7, což není úplně velká hitparáda, ale nefídíme. A my bude mít možná 1-7, co? To snad ne. To snad vypadalo, že kartu se, nemá, že kartu se tam dají na trash. Neříkej mi, že půjdeš na vejničku na trashe, prosím. Ještě, že nechytl ten hook, jinak by ho fakt, on by ho fakt zabil, jako. By ho 100% zabil. Nebo nevím, jestli 100% bych jako na 2 auto a taky už potom. Ty brďo, se zbláznil už. Odvezli do blázice. Joj, a tak dobré, tak už má dalšího killa, tak už to bude. Bude jenom chvilkový. No. Za to víčko se fidí pěkně na topu, no. Teďka tam bylo po třetí, tuším. Nebo respektive za celou game asi po pátý, ale jakože po sobě. Po druhý po třetí, dobrá, to vyšlo. Tím pádem dáme hnedka ten mid. Nebo já aspoň. Ještě bych možná mohl zkusit to hrát, ale myslím si, že ho dává to víčko, takže se na to hnedka podíváme. Jestli víčko je tady. Jsi to víčko? Já doufám, že tady není teda, popravdě řečeno, protože jsi tady je, tak jsme pěkně v pytli. Hnedka uvidíme. Ale tohle musíme dát. No super, už tady máme pomocníky naše úžasný a to si můžu kousnout akci, protože Kalista to stejně vytrhne za milion damage zase. Jsem se otočil. Tak, dobrá. Vezmu a že... Oj, ale, tam to vypadá pěkně. Nechám se navigovat. Zeda. On se bude stejně vracet do stínu. OK, já ho odjedu na tu lanternu. Přesně tak, krásný play. Super, máme ho, zvyhozila jednoho, to já jdu, ale nevím jestli to je, ne, už ne, dobře, tak ještě prej, jo. Pej ne, tak jo, tak ne, tak jo, tak ne. Jsem musel stát jenom na té lanterně, už ho zabij, super, ale kam ty jdeš? Kam jsi ty? Já ti to natankuju, ale zase ti to nemůžu tankovat do půl. Už ti to nemůžu tankovat, kamaráde, už se tam tak musíš dobelhat sám. Takhle se asi nedobeláš sám, ale jo, je to dobré, execute to se nepočítá. To je jak kdyby se nic nestalo. Já odjíždím nohy na ramena, pryč od toho. Jenom škoda, že si nemůžeme vzít vizážku. Nebo ne, nemůžeme, ale neměli bychom si zatím brát, ale tak. To asi není zase takový podstatný problém, doufám. Super, tohle vyšlo. Mám radost toho dvojitýho večka, jsme to dobře napánovali na tu lanternu. Tak, co si dáme? Papada, že bych vzal možná Zeke? Že bychom vzali Zeke pro naši Kalistu? By nemusel být úplně špatný, toho máš taky? Ještě nemáš, ale stavíš ho, ne? Nestavíš. Já nevím, víte co, já si asi postavím randuji na zatím. Když mají nějaké kritiky nemají, ale... S jakým klubu armora jede, si rozmyslel potom. Jako... Oni mají AV Jaxe? Proto je to víčko už takovou dobu teďka na topu. Aha. Jako nám je to v celku jedno, jako Queena je stejně na tom topu taky celou dobu, takže jak kdyby se nic nedělo. Jsme vlastně celou dobu hráli bez kartuse, takže až tuhle tu dobu se to nějak tak jako vyrovnává. Respektive proděláváme, protože oni mají feedlího Zeda, už asi nemají.
Zed dojíždí a já teda možná půjdu na tento potom, nebo kam ty jdeš, kamaráde, jako kam si ty myslíš, že jdeš, tady když zastavím pěkně a odpálíme tě, čau. Tak, můžeme, tady asi vypustím Heralda. Jsem si fakt vůbec nevšiml, jsem si říkal, co má ten, když jsem v Longsworthu, když se půjdám čtvrtý level. Jelbí no. Ale co, video to bylo v skutku záživný, si myslím, takže jako takovýhle detaily, dost podstatný závady. Tak já si nemyslím, že jako my bychom vedli nebo nějak jako kvůli tomu, že... Věřím tomu, že kdyby měli Jaxa, pak by to bylo 5v5, takže jsme možná trošku v pytli, jo, kdyby se nalepilo naší Kalisto nebo tak, ale... Těžko říct, stejně měl 0-2. On se možná nechal vytyrkit na tom začátku, jak se tam nechali oba dva zabít ode mě nebo tak, to vypadá nejspíš. Že pak ještě umřel možná jednou. A pak už se to vezlo, no. Základ úspěchu, jak tam neumře teďka. Počkat, to je moje... Dobře, Kano není můj. OK. Mě chtějí asi hodně, že tak vypadá. Jo, počkat, ty jsi tady zede, aha. Tak to jo, tak já si tady mám takovou otočku, klokočku, jen takhle jako odjedu. Ne, počkej, já si tady hnedka zatočím, protože bych chtěl hodně toho draka. Jsem tady protočíme, zatočíme. Ale, máme mrtvýho kartu, se dámy a pánové. Jsi jako neviděl, nebo? No co tohle to je, jako? Myslím si, že se bude vracet, no škoda. Tak kouli, joj! Ne! Já aspoň doultím, to vyultím celou ultu a že... Možná kdybych kousnul na tu ultu a nedá 229? Ne, to bych určitě nezabil. Ale měl bych z toho lepší pocit, kdybych se ještě jako trošku kousnul. Ale jako jak říkám, my hrajeme taky de facto ve 4 jako s prominutím, takže ono tady jako... Není moc o čem. To zabiješ snad už. Dej mu ten hit! Ježišmarja, co to bylo? Co to tam je? Dámy a pánové, tohle je neuvěřitelný. My sice hrajeme 5v4 zároveň, nehrajeme 5v4, ale se to úplně zbaterý, jako já vůbec nevím, co tady je. Vezmem to takhle. Ty brdě. No. A víte co, já si postavím proti tomu už nový už. To vezmem takhle. A jedem. Byla to. Ach jo, my de facto máme fieldu jenom jednoho jediného člověka, že jo, to je naše Kalista. A to je jako proti fieldovýmu Zedovi, fieldlivíčce, a ten Lucian taky jako ne, že by nekousal. Není úplně fajn, no. To je pravda. Něco na tom pravdy bude, co mám berou reka nebo ne. Já se na to tě rozjedu a jdu se na to podívat. Takhle by to teda nešlo, ale Trish se vykuje, šel Trishy, jak se máš. Hlavně blbě, že já jako si nepřipadám, že bych teďka něco moc ustál, ale tak to všechno přijde, prej. Chce to ještě malinkou času. Tak pojď dáváme na to kvěčko 980, OK. Tak to spadpáme a jedeme dál. Fíha. Jako, jakmile si dostajeme ještě tak dva itemy, tak přece nás nemůžou ani zabít, ne? Dobře, určitě můžou s tím damagem, co mají. S tím damagem, co mají, mi ani nepřipadá, že bych jako měl výhodu v tom, že jedu jenom AD, protože mi stejně koušu jak blázní. Bohužel je to tak. Co tam děláte vy dva na tom idu zase? Chlapci. Nebo chlapci, děvčata, já nevím, nejsem si ani jistý, jestli jste třeba chlapi, nebo děvčice, pardon, Slováci, omlouvám se, mám ještě komolím jazyk. Můžu pak s váma, prosím, to jako, jak je to mám říct, náhoda je prostě náhoda, no, když zvu náhodně, tak zvu náhodně. Tak, a jdu. Nunu jede, dobře, Nunu nejede, víčko nechcu. Já vezmu možná tu jednu wave na tom topu, jak se to malinko začne pušovat. To je jako strašně, když my musíme uvažovat nad tím, když jsme 5v4, technicky vzato. A musíme přemýšlet, co budeme pušovat a co ne. Na tom midu to vypadá tak jako, že... Hele, víčko tam není, OK. 5v3 bychom to mohli zvládnout, ne? Co? Kdyby tohle, taky pěkný zlatý, ano. Já ho stejně odpálím hnedka. Dobře, tak ne já nemám moc velký dymik samozřejmě, když jdu full tanka. Musíte furt brečet? Tak. Jako oni si to oba dva nafíjejí a pak se dívej, že to má na váš. Hoši, no tak, takhle přece nejde, přece nemůžete dívat, že mají dymik. Když je oba dva fídíte de facto, dalo by se říct. Ale že by? Ne, já si myslím, že přeskočí, škoda. Myslím, že tam je bude chtít vymyslet nějaký kouzelný typy, triky a ono nic, no. Já si tady hodím jenom kolečko zase a... Třeba si myslím, že jsem odjel, hele. Nic, já si jdu koupit další itemy.
musíme nakoupit, ať to stojí za to. Ale co tady to Tormailu se mi jako moc nechce, ale... co by proti něm bylo nejlepší? Gulerinu a dohantíky taky nepotřebujeme, vezmeme si to, postavíme si to takhle. Stejně si pak postavím Randuina, nebo dostavíme Tormailu. Zet má dalšího killa, nevím proč to. Má stopočky, ne? Jako ne, že by mu to asi pomohlo, ale už předpokládám umřel jako od 10. minuty třeba pětkrát, nevím, něco takového to bude a má pořád stopočky. Co mu to nedochází? Mu to napinguju jako že jsou tam. Tohle jako nevím úplně no, jestli... Škoda, že byla vidět ta kvína. Chytil jsem jí no. Odpálíme to a máme jí. Ty ale jako dala mu solidní petardu no. Dost solidní. Už má zonie, super. On vlastně ne, kecám. On je tam asi nemá. On si nejspíš koupá zonie. Nebo nevím. Myslel jsem si, že by si je tam dal, ale on si je tam asi nevzal. Takže to byla moje chyba, on asi u 10. minuty nevěl stopočky, on si je fakt asi kupoval teprve. To se omlouvám teda, jestli to tak ve skutečnosti bylo. To mi nedošlo. Že si tam vzal cooldowny třeba botu nebo já nevím, co si tam mohl hodit. Dobré, a škoda. A já zletí jedu, ale já jedu tady z boku z jungle. To ty kartu zabije. Jo! Už to je! Zatočíme. Tak a jedeme. Pušneme jim to tam. Kdyby se konečně něco začalo hodit, dámy a pánové. Jsem z botu musel letět na top a... malinko jsem se tady zakecal, ale to nevadí. To klapne. Pojď tu veš hlavně, jak je tady s tím to mnino, aby tě nenapadlo dávat ty do toho ještě a jdeme. Uj. No tak to nevypadá dobře no. To jako ani tohle nedáme. To nevypadá moc jako růžově. Bože, já ustojím jako docela dost, ale ne když dostanu ještě ignite. Co ona si staví, nějaký lifesteal nebo ne? Ne, má jenom raz vyjetat to. Pojď, neboj se toho vypráskit, kusy ečko kamaráde, no jedem. Když si to ečko pustil hnedka, mě stejně zabijou oba dva. Dáte, pojď. Půjdu mu to tam. Pst. Já jsem viděl, že z pěti kvejček trfil asi jedno, ale to nevadí. To zvládneš, ale. To umři na to, jo, umřel. Aspoň, že tak, má asi ultu, ne? Nemá? Nepotřebuje. Ultu nepotřebuje, ok. Tak jo, to půjde. To pošlape, dámy a pánové. Přece, on už má 7-10 jako, chápete to, že ten, jo, on měl 1-8, dofídí se a teďka stejně bude kousat jako, já se zblázním z toho čempiona. Dobře, nebo kousat asi ne, z 97 FF to asi ne, ale... asi bude jako, dalo by se říct třeba víc užitečný než kvína teďka. Těžko říct, to zabiješ? Neměl Shadow, neměl ultinu, no i když. Má Dustblade, má Storma, to by možná dal, staví děláčko do toho už. Já nevím, jako toho Infernala bych chtěl no, jakože moc. Nebudu vám nalhávat, že by ne, to si určitě dáme. Tady hodím mám takový okružní kolečko, abych si to vrdil, tady s chlapcema. Dáme si vrdu semka. Ano, přesně tam jsem jí chtěl dát, přesně tam jsem jí chtěl picnout. Dej si to šup, no a jedem, pryč potať. Tady si to plácneme ještě tak, asi nemá vrdu, že? Já nevím, no jako já nemám Kalistu a nechce se mi úplně bez ultra feedy Kalisty tady si plácat nějaký plány. Nějaký infernály, i když ona semka asi to víčko asi nejde, ona semka nejde. Co? Už jde. Jako už nám semka běží sice i Kalista, jo. Jako bylo by možná super, kdyby nás začali fightit před tím, než přijde Kalista. Zed se vyplácá ultu. Což bylo nejspíš jako... Kolik tomu dal. Doufám, že se vrátí, jako jestli se nevrátí. Vrátí. Jestli se nevrátí, tak to máme úplně zbytečně, no. Kdo co koušou? Pojď sem. Já jedu dál. Asi pro jednou dojedu tam, ale tady je ten trash někde ještě, že? To nevadí. Pojď sem. Tebe teda nevím, jestli úplně chceme, ale... Tebe dáme, hele, tobě tady dáme. Takhle plácačku po hlavě. Ježišmarja, dámy a pánové, to je napínavá game toto. Jako ještě, že v uvozovkách ještě díky bohu za to, že je AF, protože kdyby nebyl AF, tak máme asi velký problémy tady. Takže jako je to taková souhra náhod, i když samozřejmě jako nikdy nejsem moc happy, když je někdo AF, ale...
V té situaci nás to jako z defeatu nám to hodilo asi vin, no. Už jsem se vrčel, už se na to zapnul kvěčko, že už jde kamarád a na to malinko vykašlal, jsem pustil malinko brzo, no. Nebude se vracet? No, ok. Čekal jsem teda na to víčko, jestli jako se na to rozjede, tak to bude. To dáme, jak jsme zastavili to kvěčko, tak to klapne, super dobrá práce. Pecka. Tak aby to šlo, můžeš klidně pušovat, no když on nemusí pušovat, ten vid může pušovat, nemusí pušovat. Já jedu do báze, dobře, nejedu do báze, pustíme tam jenom kouli. Opa, dohýlujeme se a jedeme. Dámy a pánové, pak že to nepůjde, ještě se nám v tom Dragon Pitu potom vrátil ten Z, ten se vůbec nekoukal jako. Celko jako, on si postavil statika, jak si moc věřil, jsem doma je vzal jako a můj kill. Mě to vypadalo líp, víte, jak to přece nemůžeme jako. OK. Já vím, že potom jsem si uvědomil, že ten Jax, pak jsme si všimli, že byl Jax sus a vkus, ale no jaký asi jediný důvod, jak to, že jsme to vyhráli, jo. Nebo nevím, jako jestli by se to jinak dali. Jako tak vína by ho asi stejně už dávala, potom nevím, no. Víčko teda potom už nedávala, komu dáme ho Norinsu, no asi tady je to celkově Verče nebo... Dáme takhle. Jako Verče na podobný damage jako asi všichni, se myslím. Což není úplně asi fajn za Lodu, já myslím, že ani já jsem byl velký divič, ale snažil jsem se, fakt jsem se snažil. Sice to možná tak nevypadalo, OK, to přiznávám, ale jo, dobré, dokud nemá Verča větší divič než já za Lodu, tak je to fajn. Nic, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo, vyměl se příště, doufám, že se to tyhle ty dva neberu osobně, jestli jsem řekl něco, co by jim třeba nelichotilo, ale tak to prostě bylo, ta hra prostě nebyla úplně úžasná. Nicméně, mějte se, zítra u dalšího videa a čau.